Takže co tu děláte? Legenda praví, že v amazonské džungli roste strom, jenž dokáže každého uzdravit. To může změnit svět. Pokud však padne do nepravých rukou, zrodí se nevýslovné zlo. A já věřím, že je to pravda. Což není. A ten strom najdu. Nenajdete. A až ho najdu, zachráním spoustu životů. Disney uvede. Ten strom hledám déle než kdokoliv jiný. Rozbíral jsem legendy o každé výsce, o strupcích a nic. A hledáte něco, co nelze najít. Ale vy jste neměl klíč. Co něco bezpečnějšího? Jízda na slonu. V Amazonii sloni nežijí a navíc je nemám ráda. Slony má přece rád každý. Již brzy. Něco vám o džungli povím. Vše, co v ní žije, vás chce zabít. A může. Opatrně. Cítí strach. Já se nebojím. Kdo brázdí Amazonku v ponorce? Franku! Dobrou noc. Mám vás. Držte se! Chyťte se. Moment. No tak. Držím. Nedržím. Ne, nedržím. Proboha živého, nechte mě být. To byl debakl. Nešlo to podle plánu. Expedice džungle. Uvidíte v kinech.